Teď už v Norsku nejsme, ale za mnou je stále norské území, protože jsem před velvyslanectvím Norska v Praze na Malé Straně. Všichni víme, že Norsko má toho nejlepšího lososa na světě. Možná, že taky někteří z vás vědí, že z Norska pochází tenhle ten krájič na sýr. Co ale možná všichni neví je, kolik pro nás Norové dělají tady u nás v České republice. Z takzvaných norských fondů získá Česká republika v nadcházejících letech téměř 132 milionů eur. Ale od roku 2004 doposud u nás bylo realizováno 58 grantů na podporu kultury, 21 na zdravotnictví a péči o děti, 16 na ochranu životního prostředí a 49 dalších grantů. Celkem za 104,5 milionů eur. Pojďme se alespoň na některé z nich podívat. Naší první zastávkou je Strahovský klášter, který je zde od 12. století. Norské granty přispěly na renovaci filozofického sálu 2 miliony eur. No to je nádhera. 45 tisíc knih a některé z nich staré až 400 let. Aby se všechny dřevěné části mohly zrestaurovat a ty pozlacené znovu pozlatit, museli všechny knihy do depozitáře. Tohle to je ale krásná kniha, co? Stejně ale to by bylo, kdyby jsme tady najednou uviděli Playboy z roku 1650 s nějakou lehce oblečenou ženskou. To by bylo, co? Nejen knihy, dokonce i parkety. Každá dostala své číslo, aby se mohla vrátit tam, odkud ji vzali. Rekonstrukce je tak dokonalá, že pod nimi jsou 200 let staré piliny. Strop byl v tak špatném stavu, že měl praskliny, do kterých se vešla celá ruka. Dnes ho můžete vidět opět v původním stavu. Vůbec mě nepřekvapuje, že Norové měli k tomuhle projektu zvláštní vztah. Střední rybářská škola Vodňany. Postavilo se tohle středisko praktické výuky, obnovilo se několik rybníků a tříd, postavilo se hřiště a koupil se minibus pro studenty. No, nejsem žádný rybář, ale stejně mě zajímá, jak je takováhle ryba asi stará? To se dá zjistit právě tady, v úplně nově zrekonstruované laboratoři. Stáří ryb se určuje podle šupin, velice podobným systémem jako podle letokruhu u stromů. So you dream yourself into this world. Pokud má norská finanční pomoc někde opravdu hluboký lidský rozměr, tak je to právě tady. Psychiatrická léčebna Červený dvůr. Díky více než 500 000 eur bylo z ruiny levého křídla zámku vybudováno nové lůžkové oddělení pro ženy. Český Kromlov, perla mezi historickými městy a úplně oprávněně na seznamu kulturních památek UNESCO. 1 300 000 eur dali Norové na opravu hradního muzea. No, to
To je ale nádhera. Co tady všechno museli udělat? Zeptám se místního kastelána. Pane Slavko, a co je vlastně uděláno z těch norských fondů? Asi to pro vás bude překvapení, ale prakticky vše. Počínaje podlahy, prkna, rošty, omítky, výmalby, šablonová výmalba, restaurování, úžasný fundus muzejních vitrin a hlavně noblesní obsah vitrín. Já jsem se v podstatě měl zeptat, co v těch norských fondů uděláno není. 19. století. A v této místnosti ta harmonie a soulad toho nejlepšího, co umí památková péče. Bratři, 400 tisíc eur z norských fondů vám pomůže se přenést do husitských válek v táborském bezbariérovém muzeu. Tady v Táboře naše putování končí. Totiž na to, abychom navštívili všech 144 projektů, by nám ani celé léto nestačilo. A tak je čas vrátit se na staroměstské náměstí. Měl bych se tu potkat s norským velvyslancem. Řekl jsem mu, že mě určitě pozná, protože v tomhletom norském svetru tady v červenci mnoho lidí asi nebude. Rudy said I won't be able to miss him. I wonder what he meant by that. Rudy! Jens, so good to meet you. Good to meet you too. Come on, let's go to the stage. Let's do that. We had such a great time today. We visited so many sites. Bodňany. You know, I was feeding the fish today. Really? I did there have the straw off, looking all the books. Yeah, Český Krumlov. Fantastic. Unbelievable.